Ježiš, teď vám řeknu jeden příběh. My jsme objednávali s kámošem HHC. Takhle, v takovém, to je prostě tekuté HHC, že to vypiješ. A tam mám jednu radu. Jednak neberte drogy. Jsem poslal 100 bitů. Jo, tohle jsem nepil, protože to není určené ke konzumaci, to je druhá věc. Nikdo, nikomu z vás to nedoporučuju, protože já jsem si to dal a kamo, byl jsem prostě sám doma, víš co? A dobrý, to bylo včera. Dobrý, paráda. A pak kamo, z ničeho nic, všechno, co žereš anebo piješ, tak prostě nevíš, jak se ti vstřeba. Kdo z vás někdy zkoušel normálně THC, třeba brownies nebo něco takového, to já jsem neměl, ale co mi říkal kámoš, že to prostě neskutečně, vole, různě najede. Že ti to může najet za hodinu anebo za 6. To jsem vám říkal kdysi dávno tu story, jak on to žrál, mu to nic nedělalo. Tak zase si dal brownies, zase mu to nic nedělalo. Zase si dal, nic nedělalo, šel spát a třeba v 6 ráno ho to hitlo. Že se probudil v 6 ráno total sfajčený, ale jak kámoš? No kámoš, já jsem fakt tohle nikdy neměl, vole. Tohle je to samé. To prostě nevíš, že si tě hitne hned, anebo za 3 hodiny. Ještě jak já jsem si to míchal, vole, se Spritem, tak to. A mě bylo dobře, paráda, ne, tak chill. A pak z ničeho nic jsem si říkal, dej mě se chce, tak debil. A kamo, já jsem celou dobu ležel, že? Na židli. Tak jsem si sedl a najednou, vole. Opět jsem si říkal, no to není dobré, no to ne. Vydržím to ještě chvilku, tak jsem třeba ještě 10 minut seděl, že? Nebo ležel. A pak jsem si říkal, ale dig, já už fakt potřebuju chcát. Tak jsem si sedl a zase, vole. Jsem si říkal, ne. A teď už to fakt musím dát, protože jinak bych se pochcel, vole. Tak jsem kam stal, šel jsem dolů, vychcel jsem se, šel jsem po schodech a z ničeho nic, vole, jdu po schodech, jdu a najednou. A jsem si říkal, no to není dobré, to necítím tohle. Takže jsem šel, měl jsem zaplý kompl a říkal jsem si, jebat, jsem se kamo vyvalil, vole, do toho, víš, to bylo nejhorší, já nemám rychlovarnou konvici, takže já dělám vodu, že to dám do hrnce, a prostě, vole, v tom hrnci, že? A jsem si koupil, já vám to ukážu, počkej. Vám to přesně ukážu. Čum. Jo? Tohle. Tak jak jsem byl na hajzlu, tak jsem si udělal tohle. Donesl jsem si to nahoru, že si to nacháluju jak blázen. Byly třeba 1 ráno, že to nacháluju jak cip. No a pak to ze mnou udělalo ty, vole. Tak jsem si lehl. A kamo, říkal jsem si, more, já si to dám třeba na snídaní, já byl úplně KO, jak kdy byl. Jsem říkal, kamo, dám si to na snídaní, prcele, nemůžu. Tak jsem třeba 10 minut ležel a bylo mi dobře akcím. Tak jsem si říkal, paráda, tak jsem si proto došel, ne, přitáhl jsem si, vole, stoleček k posteli a kamo, dal jsem si a jsem cítil, jak to je úplně horké a já jsem cítil, kamo, jak mi jedna ta horká nudle jde tady a takhle. A ona šla třeba, vole, 2 minuty a cítil jsem, jak prostě to teplo jde takhle, kamo, takhle. Takhle šlo, čo, ta teplá nudla, vole, až do břicha. Úplně zle mě navalilo do píče. No a pak jsem usl, asi na 12 hodin. Ne, počkej, ještě jedna věc se stala. Já jsem usl, spal jsem 12 hodin. Kamo, třeba ve 4 ráno, vole, jsem se probudil, třeba po 3 hodinách jsem se probudil. Kamo, mně bylo tak kotno. Já jsem se probudil a z ničeho nic, kamo, schizia, kde byl. Já tady bydlím sám, že? A najednou jsem slyšel nějaké kroky. A já se vždycky zamykám. To, kamo, každý se diví, vole, kdo tady byl, že hej, proč jde zamykáš? Kamo, já zamykám hlavní dveře do chodby a dveře tady do pokoje. Já zamykám všude. Právě kvůli tomu, že když bych něco slyšel a, vole, někdo by se snažil dostat dovnitř, tak, vole, mám čas, víš co, promačet pro cokoliv. To je samozřejmě atrapa. Twitch is only atrap prop. Yes. It's not sharp, yes. No, každopádně, vole, slyšel jsem, kam někdo jde, ne. Tak já, vole, první instinkt, ne, vole, jít pro něco, čím se můžu bránit, něco, kamo, ne. Jsem přes sebe hodil deku, vole, polštář a neslyším, ne. Protože víš, jak to funguje, když ty nevidíš někoho, tak nikdo nevidí tebe. To všichni víme, že takhle funguje, když já nevidím tebe, ty nevidíš mě. To je základní fyzika, kurva. Akce, reakce, já nevidím, chápeš. A bylo mi úplně zlé, kamo, byl jsem úplně ve schize. Tak jsem rychle zapl televizi, aby bylo nějaké světlo. Podíval jsem se po pokoji, nikde nikdo, řekl jsem si, dobře, pičo. A pak zase, vole. A slyšel jsem to na schodišti, protože tam není nábytek, nic, to je ozvěna jako kren, ty, vole. Jsem říkal, tak já umřu, to je jedno. No a pak už tam nic nebylo a jsem musel. A spal jsem docela dlouho. Morální ponaučení,
mrdejte, vole, na nějaké HHC, skurvené, vole, a to jde do píči, vole, píčovina, skurvená, vole. Je to sice legální, ale to m***ka, vole. Jo, takže na to mrdejte. Tady máte ještě pár zajímavých věcí z toho streamu. Každopádně můžete si koupit merch na www.hater.vtf, mikiny trika. Bíle, černé, znáš to. Se řekne slovo daně a mám normé PTSD flashbacky, já mám normé kamo úzkoste. Strašné ty daně, kamo. Normálně napíš. Kamo, ale vysvětli mi, proč se prostě platí tolik peněz. Ale kamo. Já nebudu mít ani důchod a stejně na socce zaplatím, nebo lépe řečeno doplatím tolik peněz. Normálně. Pojibu. Ne, dobrý, hej. Kdo po... Hej, ber to takhle, kdo potřebuje v dnešní době peníze, kamo? Doslova můžeš mít tak úžasné věci, tak úžasné zážitky, ty vole, dívej. Třeba tu je, vole, nábojnice, jsem byl na střelnici, kamo, a to byl úžasné, a to bylo díky prachům, vlastně. Třeba mám kamarád, nemám kamarády, přítelkyni taky nemám. Třeba ráno vstanu a podívám se na východ slunce. To je prostě k nezaplacení. Český stát sice na to má cenovku, kolik zaplatíš za to, že můžeš čistě existovat na daních, soce a zdravce, za to, že prostě existuje, že prostě ty jsi člověk. Když skončím ve vězení, tak jakoby nemusím uklízet. Vlastně musím, nemusím prát. Ve vězení nemusím prát, tak to je dobré. Už jsem se smířil se svým osudem, půjdu sedět, je mně to jedno. Je mně to, ale koho by to sralo. Budu si dávat pozor na to, aby mi nepadalo mydlo. A to v podstatě všechno, co musíš řešit ve vězení, vole. Tam toho víc není, kamo. Já, kamo, prostě, já si nedokážu pomoct. Ale něco ve mně, prostě ten testosteron ve mně si říká, že kdyby na mě přišlo 5 policajtů, tak já je všechny úplně zabiju. Normálně pěstma. Tohle mám registrované. Já nevím proč, ale já si to prostě myslím. A to podle mě si většina, jakože kluku, má taky ten pocit, že prostě, kamo, mě nikdo nezastaví. Ale já vím, že to je píčovina. Ale já si to prostě myslím, já nevím proč. Prostě kdyby tady prostě došlo 5 typků, tak já vím, že bych úplně zabil. Jako vím, že ne. Ale jako tak vnitřně vím, že jo. Já nevím, to je strašně divný pocit, jak to popsat. Jsem normálně viděl, jak někdo dělal, nějaká ženská znakovala v Americe a úplně píčoviny, že ona byla prostě jak kdyby faker, chápeš? Ona byla několikrát zatknutá ve vězení za fraud, což je podvod, jakože. A borka normálně znakovala v nějaké televizi, že oni někoho zatkli nebo někoho hledali a borka tam znakovala. A úplně píčiny, ne? No tak vole, jí vyhodili, tak se máš dát. Kdo sedíte dlouhou kompu? Prostě jednou za hodinu se postavte, vole, na 5 minut. Marianek říkal 15, to nikdo z vás nedá, ty vole. A třeba i kdyby 3 minuty, prostě 3 minuty a ty, chápeš? Když byla první vlna tak já jsem byl schopný hrát třeba 18 hodin denně Metin Celestial. Vem si, já jsem vstal, napojil se na online výuku, hrál Metin, udělal nějaké video, odpojil se z online výuky a zase hrál Metin. To byla ta první vole karanténa, nikam se nesmělo, nic se nesmělo. Já 18 hodin denně seděl u kompu a hrál Metin. No, kdybych u toho stál, tak je to asi lepší. Takže postavte se.